Zdravím vás, přátelé, z podzemních garáží Palladia, tady v Praze, kde jsme byli v podstatě teď bych řekl váženým hostem, ale řekněme, že jsme tam byli společně, já jsem tam byl jako pomoct zajistit nahrávku této návštěvy. Byli jsme společně na Ministerstvu pro místní rozvoj řešit nahlédnutí do složky připomínek k akceleračním zónám. Takže tímto vám tady představuji a srdečně vítám magistra Libora Hlavsu. Postavím nám stativ tak, ať to nás bere oba. A předávám slovo. Děkuji. Takže účelem dnešní návštěvy Ministerstva pro místní rozvoj bylo nahlédnout do správního spisu vedeného k návrhu změny číslo 2 územního a rozvojového plánu České republiky. Na toto nahlížení jsem byl řádně objednán a doprovodil mě tady pan Milan Třesoň, aby zdokumentoval obsah jednání mezi mnou a správním orgánem, konkrétními úředními osobami. Takže konkrétní úřední osoby byly magistra Jana Vlčková, vrchní rada na Ministerstvu pro místní rozvoj a pan inženýr Voldřich. Ten byl z jiného odboru, nevím z kterého, ale byl přítomen také. A pak byl ještě samozřejmě úředník pan Michal Hrabal, nebo myslím, že Hrabal. Takže požádal jsem teda nahlédnutí do celého spisu, zjistil jsem, že spis je veden v elektronické podobě, v systému elektronické spisové služby. Proto jsem teda žádal, aby mi byl vydán soupis dokumentů, které jsou založeny v tomto spisu. Dozvěděl jsem se, že spisů je několik, že jeden hlavní spis, to je tzv. Spis Z2, to je ta změna číslo 2, a k tomu jsou spisy, kde jsou jednotlivé připomínky. Těch spisů, které jsou k tomu vedeny jako pobočně, bych řekl, tak těch je 15. Dozvěděli jsme se, že těch podání přišlo Ministerstvu pro místní rozvoj 15 000, za což bych chtěl všem, kdo to podali, poděkovat a je to bezvadné. Takže na tomto jednání jsme vlastně, já a pan Třesoň jsme chtěli vidět ten spis. Ministerstvo nebylo schopno nám ukázat vůbec soupis dokumentů, které se tam nacházejí. Údajně se tam má jednat o 1000 položek. Na základě toho jsem teda žádal, aby dají teda elektronickou kopii spisu, což jsme se chvíli dohadovali a nakonec teda došlo k tomu, že pan inženýr Voldřich řekl, že nám to nevydá, nezpřístupní, že jsme nedoložili právní zájem. A blíže teda obsahu jednání odkazuji na další video. Byla taková zajímavá zkušenost. Co vás osobně jenom na tom tak nějak překvapilo nejvíc nebo zaujalo, jenom nějaký takový osobní dojem? Proč by se na to měli lidé podívat dál, ať vědí, co je čeká? No ten osobní dojem to je zásadní to, že oni nemají řádné podklady pro to, aby tu změnu mohli provést. Vůbec podle mého názoru neposuzovali vliv vymezení akceleračních oblastí na zdraví obyvatelstva. Protože výslovně jsem se ptal, kde je ten dokument a u kterého orgánu, a nebylo mi řečeno, kde by měl. Odkazoval se pan Voldřich, odkazoval, že by to měla mít zpracovatelka toho návrhu, tedy inženýrka architektka Kabelková. Takže to pátrání bude asi muset pokračovat dál na Ústavu územního rozvoje jako organizační složky Ministerstva pro místní rozvoj. Ano, tak uvidíme, kam až nás ta králičí nora dovede. Děkuji. Prosím.